Tak, dneska budeme lepit synovce. Oba. Oba. A sem. Někam. No, podrž. Musíš upotřebovat pomalu. Chceš si otevřít kufr radši? To nevadí, to stejně bude pryč. Tak. A teď pomaličku pozvolna. Je to tam. To je krásný. Já nic nevidím.
Malinku dolů. Uděláme si celkový pohled. Tu velkou si vem. No, krásný. Paráda. A prej, že se to tam nevleze. A jsou tam kluci oba dva. Tak. A já dostanu tohleto. A jsou tam taky. Tak. A je to.